Přípravy stavby Dvoreckého mostu pokračují. Zastupitelé na svém zasedání schválili záměr zpracování projektové dokumentace za 110 milionů korun. Vítězem architektonické soutěže jsou ateliéry Tubes a ateliér 6. A nyní vítězi a konstrukční kanceláři bude zadáno zpracování té dokumentace přesně podle toho vítězného návrhu. Dle územního plánu je ten most pro pěší, cyklisty, tramvaje a autobusy a integrovaný záchranný systém. Dvorecký most propojí Smíchov s Podolím a podle vedení města tak zásadně uleví městské hromadné dopravě v centru města. Je to most, který by měl spojit ty dva břehy v místě, kde je potřeba pokračovat ve stavbě takzvaného tramvajového okruhu kolem města. Ten by měl propojit ty sousední čtvrti okolo celého města a tím vlastně podpořit tu multicentricitu toho města, tak aby se všechno nedělo jenom v centru, ale také jakoby v lokálních centrech, v jednotlivých městských částech. Prostě aby vzniklo další centrum typu Anděl na Praze 5. Opozici se během jednání příliš nelíbilo, že se zatím finanční prostředky nesoustředí do pražských okruhů. Ty podle vedení města zůstávají prioritou. Záměr rozvoje městské hromadné a zejména tramvajové dopravy byl ale schválen už před léty. Ta změna územního plánu, která tohle umožňuje, byla zadána již v roce 2009, takže ta změna byla schválena napříč politickým spektrem. Vítězný návrh podoby mostu odkazuje na kubismus a nemá žádnou konstrukci nad mostovkou. Stavba za miliardu korun by měla stát zhruba za 4 roky. Jan Varga, Televize Praha.